Hana a Roman jsou spolu víc jak čtvrt století. Jejich manželství je román na pokračování. Je vrtkavé jako letní počasí s častými bouřkami, po kterých se ale vždycky vyčasí. Hádky berou jako koření života, hádají se rádi, umí to dobře a každou hádku si vychutnávají. Určitě se hádají jen proto, aby se mohli udobřovat a užívat si ty krásné chvíle po bouřce. Oba jsou ale rádi, že má jeden druhého a jinak si to ani nedovedou představit. Asi jsme to včera trochu přehnali. Já to asi trochu přehnal. No, to tady vypadá po té naší diskuzi. Ach jo, no, musím to trochu Hanka? Nějaký kanadský žertík? No, zrovna včera ale nebyla na nějaký žertíky naladěná. Dojdu jí vzbudit. Vlastně radši ne. Nechám jí pořádně vyspat. Počkám, až se vzbudí. A s jakou se vzbudí. No, to, co jsem myslel, to není. Nějak to i voní. A je to mazlavý. No, počkám, třeba to Hanka vysvětlí. Ta bábovka je už pěkně tvrdá. Ale již se to ještě dá. Když si na to dám šlehačku, tak snad trochu změkne. Udělal. Ty mi, kávu, nikdy neuděláš. Všechno bych si dělala sama. A když říkám všechno, tak myslím všechno. Na co já tě vůbec mám? Hlavně, že na ulici, to se otočíš za každou sukní, viď? Ježiši Maria, když jsem se za nikým neotočil, za žádnou jsem se neotočil. No, aspoň co si pamatuju. Vždyť jsme si to snad včera vysvětlili, ne? Ty jsi mi nic nevysvětlil. Já jsem ti to vysvětlila. Ty jsi dělal jako, že se nic nestalo. Ale já moc dobře vím, jak to chodí. Nejdřív se chlap otočí za sukní a pak je z toho rozvod. A i kdybys nechtěl. A i kdyby ses neotočil, tak jsi určitě chtěl. Aspoň, že nevidím, co děláš, když u toho nejsem. Ale prosím tě, nepřeháněj. Nic nedělám, když se mnou nejsi. Teď jsme pořád spolu, ne? Teda, když nejsme v práci. No, ha! A co děláš, když jsi v práci? No, na to nechci ani pomyslet. No tak na to nepomyslej, když nechceš. Pojď si dát kafe, Haničko, pojď. Neříkej mi, Haničko! Včera jsi mi nemohl přijít na jméno a dneska jsem Hanička. A jak ti teda mám dneska říkat? Nijak mi neříkej a vůbec na mě nemluv. Ale já s tebou chci mluvit. Udělám ti to kafe, jo?
Teď už nemusíš, udělám si ho sama. Už jsem stala. No, jak teď? Ty si klidně seď, pij si to kafe a jes si 3 dny starou bábovku. No, nikdy. Nikdy mi to kafe neuděláš. Aspoň jednou, kdybys mi ho udělal sám od sebe. Ale to, abych tě na kolenou prosila. A to ani nemluvím o tom, že jiný chlapi dělají celé snídaně svým ženským do postele. Ale, že já si nevzala Honzu. Kde já mohla bejt? Kde bys byla, tak to ti můžu říct. Protože Honza je už 3x rozvedený a má celkem 6 dětí. Takže bys byla asi nejspíš rozvedená samoživitelka se 2 dětma na krku. Náhodou, Honza mě měl tenkrát moc rád, takže kdyby si mě vzal, byl by jenom se mnou. Jenomže já potkala tebe a dala jsem mu kopačky. Chudák. Nepřenes to přes srdce, proto si pořád hledal jinou ženskou. Chtěl najít takovou, jako jsem já, ale ta taková druhá neexistuje a ty si toho vůbec nevážíš. Jak to vypadáš? Co se ti stalo? Prosím tě, neodváděj řeč! Já na ty tvoje forky nejsem zvědavá. Jak bych asi vypadala, jako každý ráno, no holt už nejsem nejmladší. Ale ty taky nevypadáš jako Belmondo ve 30. Tak si podívej do zrcadla. Ale proč bych se dívala do zrcadla? Nechci se dívat do zrcadla, sám se podívej do zrcadla. Taky tam neuvidíš Bůh ví co. Prosím. No, no co to? A to jsi mi udělal ty a proč? Já, proč bych to prosím tě dělal? A nemáš to jen na obličeji, máš to i na rukou, je to tady úplně všude. Kde všude? No všude, tak se rozhlídni. No, na dveřích od ledničky, na klice od ložnice i na podlaze. Všude prostě. To jsem blázen. Ale jak se to dostalo na mě? No to já nevím, co jsi v noci dělala. To musíš vědět ty. No dovol, co bych asi dělala. Spala jsem. To, co myslíš, to není. Už jsem to zkoumala. Ty jsi nechutnej. To je výborný. Tak ty jsi špinová až za ušima od něčeho hnědýho a já jsem nechutnej. To je fakt skvělý. Víš co? Nech mě bejt. Jes si tu bábovku a vůbec si mě nevšímej. No tak si tě nebudu všímat. No, lidi, mě to může být vlastně jedno, jak vypadá, že jo? A na tu suchou bábovku si dám klidně kromě šlehačky i čokoládu. Protože ta tvoje suchá bábovka se vůbec totiž nedá jíst. To se musí nejdřív navlhčit, aby se dala spolknout. No jasně, čokoláda, no. Ta sklenice je skoro prázdná. Včera byla ještě plná. Jo tak. Takže to hnědý, co máš na sobě a je to tady všude, tak to je od tohohle. No, teď jsem si vzpomněla, že jsem to v noci jedla. Tak ty jsi to jedla. Jo. Ale proč to máš na sobě a je to tady všude? Honila mě mlsná, tak jsem si trochu vzala a asi jsem si nějak ušpinila ruce, no. Tak to chápu, taky někdy potají chodím v noci do lednice. Ale našla si tu po mně někdy na zemi rozšlapaný chleba s máslem? Nenašla. Aničko, když chceš něco dělat tajně, tak po sobě nesmíš nechávat důkazy. Ale já jsem to nechtěla dělat tajně. Byla všude tma, tak... Tak když to nebylo tajně, tak proč jsi nerozsvítila? No nerozsvítila jsem si, abych tě nevzbudila tím světlem. Aha, tak teď je mi to jasný. Co je ti jasný? No jasný je to, proč jsi nerozsvítila. Abys mě nevzbudila a neviděl jsem tě, jak v noci chodíš tajně do lednice. To si myslíš, že na tobě nepoznám, že chodíš v noci tajně jíst? Myslíš si, že jídlo ve tmě nemá žádný kalorie? No počkej. Ty jako myslíš, že já jsem tlustá? No, co není může být. No, tak se podívej na sebe, taky nejsi žádný hubeňour. Ale já jsem chlap. Už jsi viděla hubenýho kohouta? Ale co sem pleteš kohouty? No a co, že si chlap jako chlapi můžou být tlustý a ženský, ne? Ale to se tak říká, prosím tě. Tak už to nerozvádí a běž si radši umejt. Je to zaschlý, vypadá to jak modřiny. Kdyby tě takhle někdo viděl, ještě si bude myslet, že tě mlátím. No, ještě toho trochu. To jsem si vzal teda šmudlu. Že jsem si nevzal radši Simonu.
tenkrát. Ta by byla určitě pořádnější. No, teď abych to tady po ní ještě uklízel. Co jsem to dopracoval? Já se na to vykašlu. Já tě slyším. Nejsem hrucha. Jo, tak Simonka, aha. Simonku jsi chtěl brát. Tak jsi si ji měl vzít? Aspoň by mě teď někdo nebuzeroval za trochu nutely na podlaze. Si klidně běž za tou svojí Simonkou. Jsi ji viděl naposledy na základce, Bůh ví, jak teď vypadá. A klidně se můžeme rozvést. Papíry tu máme ještě od minule. Hele, říká se, že manželka má vyhrožovat manželovi rozvodem, jenom když mu chce udělat radost. Tak já ten tvůj návrh promyslím. Hele, mě žádná ta tvoje Simonka nezajímá. Rozumíš? Mě zajímá to, co jsi mi řekl předtím. Takže já se ti zdám tlustá, jo? No tak Twiggy zrovna nejseš. Dřív jsi bývala hubenější. Teda ty jsi drzej. Mě se s tebe dělá špatně. Jestli se ti z něčeho dělá špatně, tak to nebude ze mě, ale z toho čokoládového krému. A jak se ti to, prosím tě, vůbec stalo, ta hnědá příhoda? Noční, no, to mi vysvětli. Honila mě mlsná, no. No tak jsem to našla v lednici, namazala jsem si to na chleba, všechno jsem po sobě hezky uklidila a když jsem zavírala dvířka, tak mi to spadlo na zem. A já, jak jsem to po tmě sbírala, tak jsem si nějak ušpinila ruce a nevšimla jsem si toho. Tak se to dostalo všude, no. Na obličej a šla jsem si lehnout. Tak to bude špinavá i posta. Tak to vlastně dobře dopadlo. Ale ještě, jestli jsi to neměla nějaký úraz, taky jsem tě mohl najít ráno s nožem v zádech. A bylo by to na mě. Vyslíchala by mě policie a ještě bych šel třeba i sedět. Ty oplejtačky na policii by ti určitě vadily víc, než to, že já jsem po smrti, viď? Prosím tě, nesejčku, já buď ráda, že to dobře dopadlo. No, čokoládu jsem utřel, ty jsi umytá, tak už ten rozváděj. Viď, já tě mám rád takovou, jaká jsi. I s čokoládou na tváři, na podlaze, na peřině. Jo, a příště si rozsvít, jo? Ale tak toho nechme, no. Ale... Ještě bych se ráda vrátila k tomu, co jsi říkal předtím, k té tloušce, jo? No. No já přece nejsem tlustá. Málková odvedle, ta je tlustá, ta váží určitě metrák, ale já... No tak s Málkovou se snad srovnávat nechceš. Ale já se s ní nesrovnávám, ty mě s ní srovnáváš a to mě dost mrzí. Já tě s nikým nesrovnávám, o Málkovi si začala mluvit ty. A kdybys vypadala jako ona, tak bych s tebou nebyl. Aha, tak ty by si se mnou nebyl. Nevytrhávej to z kontextu. Ale když už si to vytrhla, tak ty bys se mnou byla, kdybych vypadal jako ona, nebo jako spíš ten její, ten taky pěkný Moby Dick. No to je pravda, nebyla. Ale víš, co by mě zajímalo? Jak ti dva to spolu dělají? Ale nebyl mě teď zrovna jim. Ale to ti nemůže vadit při jídle, přece. Ne, vážně. Já si to totiž vůbec nedokážu představit. Tak si to radši, prosím tě, nepředstavuj. Hele, podle mě, jediná možnost. Ale nechceš využít svoji představivost ne, na nějaký příjemnější věci než tohle? Jakože bych si představovala nás dva? No a proč ne? No protože to je realita. A navíc si mi řekl, že mám špeky na břiše. Ale to já ti jenom tak popichuju. Figuru máš pěknou. A když už jsme u hodnocení těch figur, tak si myslím, že já jsem na tom docela dobře. A nemáš si na co stěžovat. No, to možná nemám. Ale se ti začíná dělat trochu pivní bříško. Pivní bříško? Tak to asi nevíš, co to je pivní bříško. Tvůj táta, ten měl pěknou pneumatiku. Ale já, tak se podívej, no podívej se. Jo, a když už jsme u té rodiny, tak tvoje maminka, jo, ta je taky k pohledání. To je sice pravda, to uznávám. Tvrdý. Ale mýho tátu a mojí mámu si laskavě do pusy neber. A neber si do pusy už vůbec nic, jestli za pár let nechceš vypadat jako Málek. Romane, ty jsi sně tu pápovšku úplně celou. No, to je pravda. Víš co, tak já už budu jenom tak pozobávat. Jako jsi zobala dneska v noci ty. Teď já tě mám rád a ty to moc dobře víš. Ale nechceš,
Zbytek té čokolády na tu bábovku? Prosím tě, s tou čokoládou mi dej pokoj. Já vůbec nechápu, co mě to v noci napadlo, když je to samej tukr a cukr. No bože. A ještě jsem si ani nepochutnala. Hlavně, že mám zhuntovanou figuru a ušpiněnou půlku bytu. Prosím tě, figuru máš pěknou. A hlavně si od hlavy k patě celá moje. Co já bych si bez tebe počal? No vidíš, jak dokážeš být milej, když chceš. A to jsme se museli kvůli tomu hádat. No my jsme se přece nahádali, to bylo jen takové kočkování. A i kdyby, říká se přece, že hádka je kořením života. No nebo aspoň myslím, že se to tak říká. Ty mě znáš. Já už se nezměním. Jasně, že tě znám, ještě abych tě za ta léta neznala. To, že se nezměníš, je dobře. Tak, když mě tak dobře znáš, tak až si víš, na co se teď zeptám. Tak to si mě dostal. To nevím. Přemýšlej. Ne, vážně. No přece, co si uděláme dneska k obědu? No, tak to mi mohlo napadnout. Hele, a co kdybychom dneska drželi dietu? No, dáme si jenom trochu zeleniny. Konec s přejídáním. No, nasadíme pevný režim, budeme jíst 5 malých porcí denně, poslední jídlo v 6, hodně zeleniny, žádnej cukr, žádný pečivo a začneme sportovat. To je bezvadný. No. Cože, zelenina? No. Toho se přece nenajíme. A od 6 už nejíst? Nic sladkýho, jenom 5 malých porcí denně? A co nám pak zbyde za radosti? No, radost z toho, že jsme zdraví, štíhlí a fit. A radostně si budeme užívat sex. Počkej, sex 5krát denně? To asi nedám. I když to budou jen malé porce. Jsi se lek, viď? To jo, to. Nesmíš mě brát tak doslova. Jenom se nebudeme přejídat. Mně osobně přejídání problém nedělá. Já jsem těžce pracující a potřebuju pořádné jídlo. Aha, ty jsi těžce pracující, tak to mi vysvětli. No, že se mi těžko pracuje. No, tak v tom případě já jsem taky těžce pracující, třeba včera. Mně se vůbec nechtělo, co jsem se musela nutit a přemlouvat. A zrovna nás šéf tak honil. No, tak si najdi jinou práci, ty můžeš. Jsi šikovná, pěkná, pracovitá, tak co? Myslíš? Jasně. Jakou jinou práci bych si měla hledat? No, hele, mně by se líbilo, kdybys dělala pokojskou v nevěstinci. Já bych tam za tebou chodila pomáhat ti. Tak to já mám vyšší ambice. Jaký? No, mně by se líbilo být třeba manekýna, letuška, nebo hlasatelka v televizi. Ale ty už zrušili, viď? Ale ani já si myslím, že manekýna a letuška už jsou trochu po sezóně. A to je krutá pravda. Nebo možná zpěvačka, to by mě taky bavilo. Víš, neumíš zpívat? Teda vlastně umíš, ale až po 3 skleničkách. Tak potom už mi nezbývá, než ta duševní práce, tu bych zvládla. A jakou duševní práci máš jako na mysli? No, duševní práce, Románku, je opak fyzické práce a musíš při ní používat mozek. Tak to jo, Hani, mozek ty máš dobrý. Ale jako účetní přece máš duševní práci. Tak jakou duševní práci máš teda na mysli? No, to já právě nevím. Tobě se lehce řekne, najdi si novou práci, ale jakou? No, tak já radši zůstanu u toho, co dělám. Radši jo. Aspoň si odpočinu a budu mít čerstvý mozek, kdybych náhodou nějakou tu novou duševní práci našla. Ale co ty? Taky pořád nadáváš. No ale seš tam spokojenej, ne? Spokojenej? To je silný slovo. No, jednou jsem nahoře, jednou dole. To u mě přece znáš. Ale máš pod sebou lidi, který můžeš sekírovat a on tě musí poslouchat. Poslouchat? Hele, mistr na stavbě to dneska nemá jednoduchý. Hodně práce, málo lidí a nechce se jim dělat. No zrovna včera vidím jednoho, jak se mi tam fláká, tak jdu za ním a ptám se ho, proč nic nedělá. No a co ti řek? Že odpočívá, protože už hodinu dělal. Tak musí zas hodinu odpočívat, aby se neunavil.
a jeden měl zas na lopatě napsáno práce škodí zdraví. Tak jsem se ho ptal, proč to tam má. Mm-hmm. A on mi řekl, že když jsou takový nápisy na cigaretách, tak proč ne na lopatě? Teda, ty se s nima pěkně užíváš. To teda jo. A nechceš se pohlídnout po něčem jiným? Inzerátu je plno. To je fakt. Tohle jsem zrovna čet, že hledají muže středních let, co na opuštěných místech přepadává ženy. Myslíš, že by mě na tu práci vzali? Románku, to jsi si splet rubriky v novinách. To nebyla inzerce, ale černá kronika. A je rubrika sem, rubrika tam. Hele, v dětství to má každý sně o tom, co bude dělat, až vyroste, ale málo komu se jeho sny splní. No, a co ty jsi chtěl dělat jako malej? No, to jsem chtěl být loupežníkem. Ale aby se mi to splnilo, tak bych musel být finančním ředitelem u nás ve firmě. Jenže na to nemám školy. Ale na to nepotřebuješ tak školy, jako pořádnou protekci. Takový pěkný, teplý místečka, to neleží na ulici. Třeba naší Janě, jo? Tu práci na poště vůbec nezávidím. Co tam přijde lidi, všichni nadávají, hádají se, vylejvají si srdce. To musí být hrozně náročný. Ale Martin. Martin má dobrý místo. Právník, pořád u soudu a jenom radí. No jo, právníci. O těch se říká lecos. Jo, to znáš, jak přišli svědci Jehovovi za právníkem a ptali se ho, jestli se k ním nechce přidat? A on jim řekl, že ne, ale když mu ten případ dají, tak jim vyhraje soud. To řekni Martinovi, to je výborný. To se pobaví. Ale vy si vůbec s Martinem dobře rozumíte, vy? No jo. Při lahvince něčeho dobrýho, to vám to jde samo. Ale taky už si na sobotu těším, až k ním zajedeme. No, já si konečně v klidu popovídám s Janou. Jsme se dlouho neviděli. To víš, ségry, máme pořád co řešit. Kdo to je? No to já nevím. Ty někoho čekáš? Já ne, já jsem nikoho nezval. Tak kdo to může být? Ale tak to zjistíme. Já tam jdu. Co? Tak to bys neuvádla. Málková? Jo. No, a co chtěla? Přišla se zeptat, jestli náhodou nemáme čokoládový krém. Ne. Dělala palačinky a došel jim. No tak jsem jí řekl, že nám dneska v noci taky zrovna došel. Počkej. Ale ať nezamluvíme to předchozí téma. Jaký téma? Nedělej, že nevíš. Bavili jsme se přece o tom, co si uvaříme k obědu. No. Nevím, přemýšlím. Přemýšlíš o tom, co si uděláme k obědu? Ale ne, jestli s tou dietou nezačneme až zítra. Aniel, to je výborný nápad, ty jsi hlavička. Protože, jak se říká, neodkládej na zítřek, co můžeš odložit na příští měsíc. Teda, ty jsi slabo, to se toho tak bojíš, já. Romane. Dobře, no. Tak, od zítřka. Ne, ale od příštího měsíce. Ruku na to. Tak jo, platí. No a co ti mám teda udělat dobrýho, abych ti spravila náladu? A tak já bych si dal nejradši vepřo knedlo zelo. A pak nějaký zákusek, třeba ovocný dort. Ale je tam spousta vitaminů a je to dietní. Jo, třeba s banánem. Ten je prej výborný na pálení kalorií. No tak jo. Takže dortík s banánem. Výborný nápad. Tak já teda skočím do cukrárny u Boženky a ty zatím dej maso do trouby. Jo, prosím tě, a co když tam nebudou mít žádný s banánem? No tak zkus tu novou cukrárnu na rohu, tam budou mít určitě větší výběr. A kdyby neměli s banánem, tak vem s jahodama nebo s malinama. A kolik jich mám vzít? No tak dva po obědě, dva na večer, kdyby nás honila mlsná, no a dva, kdyby někdo přišel. Hele, tak já jich vezmu rovnou 10. To je tak akorát. No, to se sní. Dobře. Prosím tě, a hlavně, ať ti to dají do krabičky. Oni to dávají na tácek. A no, protože to dávají na tácek a pak na to plácnou papír, no. A už jsme zmazaný od čokokrému dost. No, to je fakt. Hele, tak já jdu. Jsem tady, co mi dup. Já už mám hlad jako vlčák. Tak utíkejte, vlčáku. Jo, Romane? No. Prosím tě, a když už budeš v té cukrárně, tak no. Vem jeden. Čokokrém. No,
kdyby potřebovala na lívance nebo na palačinky, nebo kdyby Málkový došel. Samozřejmě. No prosím tě, a až tě zase jednou bude honit mlsná, tak si k tomu rozsviť, ať zase neřešíme záhadu. Dobře to dopadlo. Já měl hrůzu, že to s tou dietou myslí vážně. Měsíc je dlouhá doba. Ten termín se mi určitě povede několikrát posunout. Možná až do důchodu.